Čau, segra. Co děláš? Snídaní. Cože? Já už tady dělám oběd. No a co potřebuješ? Ty děláš pro tu olmu, tak jaký jogurt mám dát do té dýňový polívky? Ten fialovej? Ne, fialovej je krémovej. Ten je dobrý do salátu nebo do dipu. Dej tam tenhle červený, plnotučnej. Ten je super. Aha, dík. No ale máš tam toho málo, přidej tam trochu. Ano, tak nestyď se. Trefa do bílýho.